Takže čau lidi, připravoval jsem si pro vás takový menší speciálek, tak teda, ne menší, úplně mega velký a mega dobrý. Takže já jsem našel, jak hrát zase Fischo. Možná se divíte, jak to, že jsem ve Fischo, když nejde. A dneska jsem našel tutoriál a přes díky němu to jde. Jde hrát Fischo a virus tam nejspíš není. Já jsem si to i testoval přes nějaké antiviry a nic tam není. Nebo aspoň mě to nic nenašlo za, jako virus. Takže jsem rád. Jako, není to jako dřív, prostě ten browser je trochu pomalejší, trochu, ale tak to nevadí. Ale já jsem hrozně rád, že to Fischo funguje, protože jsem 4 měsíce nehrál. A tohle byla moje nejoblíbenější hra mýho dětství a pořád to moje... Za mě je to nejlepší hra, kterou jsem prostě kdy hrál. Jo. Já nevím, jako vy si říkáte, what the fuck, tak jebe, ale prostě pro mě je to fakt nejlepší hra. A když přestala jít, tak jsem málem jim bračel, jo. Takže fakt jsem hrozně rád. A jdu vám ukázat tutoriál. Takže máme to tady, já vám to dám do popisku, tady dáte show all files a stáhnete tady ten první soubor, když byste ho neměli první, tak si pamatujte, že to má 60,7 MB asi, tak si to stáhnete. Tak a teď, když jsme tady, já to teď musím nahrát tenhle kus před bandykem, pardon. Tak si tady na to kliknete pravým tlačítkem a dáte 7-zip a dáte rozbalit do Basilisk Portable with Flash. Potom se vám tady objeví tohle, to si rozkliknete a máte tady toto. Tady to tady nejdřív nemáte, ale vy musíte kliknout na tohle pravým a teď dát vytvořit zástupce. Vytvoří se vám toto a tohle si přetáhnete třeba na hlavní panel, jo? A nebo prostě a pak to otevřete. Jo, otevřeme a máme Fischo. Takže nemusíte mi děkovat, jo? Já vím, chtěl jsem udělat radost. Nepřišel jsem teda na to já, přišel na to asi, nebo já jsem to viděl u týpka, který se jmenuje Kapi.eu. Což mu děkuju. A chci tohle... ještě dál rozšířit, aby to vidělo čím dál víc lidí. Pokud vaši kamarádi nemůžou hrát Fischo, sdílněte jim tohle video, ať taky ví, jak to hrát. Takže já se loučím a čau.